A! Ah. Tak a co je tady novýho jako? Teď, on je teď izolovaný tam. Vlci, jo. Kámo, Luke? Už tam bylo. Ty koko. Že nějaké pterodaktyl doba, nebo co? Lara, ty vole. Aladin. Tak ta slepica, ochu! The island has grown wild, and so must you. Primal. Vlci, luky, wild, divokost. Tak, jdeme se podívat, co to, tohle je Battle Pass, buy Battle Pass, 950, kupuju. Počkej, já tam musím dát to. Hoši, já mám support a creator, jak to tam zandám? Já vůbec nevím, jak to funguje. Item shop. Support a creator. Oh no, a jde to. Oh no, asi děláš prdel. Tak teď jsem jiný Fortnite, řekl. Buy Battle Pass. A teď už jako sám sobě jako zaplatím, tak to je epic. Hoj. Wow. Tak co je tady novýho? Agent Jones, ten mě vůbec nezajímá. Beru si ho, ale nezajímá mě. Jdeme se podívat, co tady máme v tom novým válu. Sprejček, výbaky, valba. Už bych si toho dinosaura mohl vyměnit, no. Kámo, ten look, to je cool štencel. Moši, jako Lara. Jako neříkám nic, jako. Ta Lara plus, jako když ji lupneš na záda, prostě vypal ty triceratopsy furt, ty vole. Já chci Laru tady s tím válem. A ne, vole, triceratopse. Nebo tady s tím batuškem. Prosím tě, běž pryč, už ty, vole. Jsi jak skindr vajíčka. Ne, promiň, chlape, promiň. Vím, že jsme s toho spolu zažili výhru už aj jako dál. Vály. Kaš, co to je? Prskavky, ty vole. Backflip. Asi no, co znamená primal vlastně jako... to je jak Far Cry byl primal, že jo, takový jako základ, jako ne středověk, ale jakože právě rozdělávání ohňů, luk, prostě vlci, jako příroda, neumím to jakoby kvalitní. Pro Laru luxusní. Lara Croft. Počkej, tohle je hoši Lara Croft teprve, jako podle mých představ. Vál s kostima. Ukáž, ty kokot. Farming toolek párek. Zase batůžek. Ta rana, ty vole, ta je taky jako štýlová, ta je jako taky štýlová. Ta má dobrý stýlek s těma kostima a tak. Miluju Unreal Engine. Cool. Tak to udělej, ne, tu animaci. Ta animace, tady ten můj jako dračí, vole, nakládač je tak kvalitní, že mě ani nefunguje. Jako ten emote, no. Oh, to bude hodně slušet, no. Tady ještě. Štýlo, jak to budeš mít všechno, tak hodně luxus. To je helmička, ne, to je prostě celý štýlek. Ale čekneme jenom ty důležité věci. To bude pro toho Aladina, ochu, tady někde bude, ne? No, to je on. Legendary. Co to je za týpka Rust, ty vole, to je z nějaký videohry nebo něco. Pak bude svítit, že jo, mu ty tetování a tak. Že já si změním toho dinosaura, sorry, já už ho nemůžu čekovat. Máme si tam něco, na kom to bude vidět nějak normálně prostě. Tady zandám třeba paní. Chroma Flame. Hovno. Hm.
No, och, už vidím svou slípku. Hoj. Stop. Hoši. Hoši. Tvojíčko. Velikonoční nátěr. Ty krávo. Ty nožky z té prdele jsou absolutní top, kámo. Jakože to je jak biskyt. Čekuju. A přijde mi, že prostě na jednu stranu, že budeme mít strašně velký. Musím si vytáhnout tady z tepláku něco. A myslím si, že budeme, jako přijde mi, že je velká, že bude být hitbox hrozně easy vidět jako na dálku, ty vole, ta dostane, ty vole, ta je ale přehnaná, brácho, jako. O, dobrý. Jo, zandej beatbox, Mařko, půjdeme běhat po mapě s AK-47, protože mám být doma v 7, dej mě hadům, jo. To bylo trošku cringe. Co, kámo, co to je tohle? Kámo, tohle, tímhle můžeš farmit dřevo. Kámo, ty můžeš farmit dřevo se stehnama, kuře. Přijde mi to trošku morbidní, jako. Hrát za kuřítko a zároveň... To je morbidní jak prase, hochu. Hoj. Tak reálně, hoši, tohle potřebuju si na to šáhnout. Čekujte to, cítíte to taky, kdybyste se toho dotkli, jak to bude takový... Jako, že do toho zajedou prsty, hej, hoši, cítíte to, já to úplně cítím. Já bych to úplně chtěl, ten sáček, to je jak takový ten gel, to žele, pamatujete si, víte, existuje to. Takový nahřívací... Hoj. V tom ty... ten modrý gel a to nahřeješ někde, viděl jsem to někde, ty vole. Tak z tohohle mám hodně divný pocit. Mám pocit, že to je jak žele, který můžu nakrájet a sníst. Tak tohle potřebuju, kámo. Tak tenhle vesmírnej vrap mě úplně jako vyřešil. Raven. Rebirth. Harvesting tool, hochu. Tak tady ty vesmírný rozbíječe, jako pff, jak to říct, těch. Měl 72. Jo, sorry. Jo, to na mě funguje, tady ty jako vesmírný textury prostě, a to na mě funguje, no. To na mě hafo funguje, tady ty vesmírný vály. To já mám hafo rád, prostě dívej, jak je to úplně rozjeblej ten prostor, to mě bere, no, to mám rád, prostě vesmír. Raven, klasik, tak to je mezidimenzionální. To je glider. Se mi líbí, jak si s tím můžou úplně hrát s tou hrou. No, ty vesmírné věci, to mě, vole, na mě funguje, no. Harvesting tool. Hoj. Tyhle, to vypadá jak ze zloby nebo z něčeho. Dořitě. Takový Saruman, jo, no. Ty vole, what the fuck. Wow. Kámo, to je z Hvězdný brány kombo. Čekuj. Tak to mě podrť. Ne, teď tam mám mít špičatý kozy, ty vole. Tak to mě zklamalo. Přece tady ta klasická Lara. Mám mít špičatý kozy. Že jo? Co jsou ty otazníky? To be revealed. To jako ještě se neví, jako nebo... Nebo to tajej, jako... Jo, za 42 dní se to odemče. Mě by zajímalo, kolik by jako stálo, když si chceš...
koupit. Za 14 850 výbaků, jo. A nebo bys mohl koupit to, co mám pod webkou, za 1850, to je 25 levelů, a potom dokoupit tohle, ale to je prostě na 15 000 výbaků, jo. 2000? No, thank you. Takže musíte dát support a creator, jo, tady hele, dáte item shop, jo, už to umím, ty vole. Tady dáte Fatty Pillow TV, jasný, Fatty Pillow TV, a je to chuť.